Ahoj, já jsem Petr Feršman z Dativery a máme tady další díl Kafe Mlýnku. Tentokrát s Borisem Letochou o tom, že nemáte vymýšlet kolo a nepsat si všechno sami. Zdravím z Nizozemska a posílám vás do Brazílie. Ahoj, vítám vás ve studiu Miltonu v Brazílii a v tomhle díle bych vás rád přesvědčil o tom, že vymyslet něco v týmu vlastně nemusí být tak úplně špatný nápad. Tak jdem na to. Ahoj, máme tady další díl s Borisem Letochem, a tentokrát o frameworkcích a o Not Invented Here. Asi vidíte, že jsme změnili místnost, tentokrát jsme v Brazílii. A já se vás na začátek zeptám, kolik jste kdo naprogramoval frameworku? A teď nemyslím jako něco, co se vyšlo ven, ale jako interních, vnitřních, firemních. Já třeba 3. A bavíš se o frameworkcích nebo o knihovnách? No prostě něco, co si vyvinul do firmy, co by nemělo existovat, ale existuje, protože to bez toho nejde. A je to základ firmy, jako, nebo toho, co děláte. Jako, tak u nás to bylo 3. Tak knihoven to bude víc, to bude třeba tak já nevím 10. No. 10. Takhle frameworky, co by se dalo považovat za frameworky, tak 4 asi celkem, z toho 2 open source, 2 teda cloud source. Ale na těch cloud source jsem nedělal jenom já, tam to je jako, že bych, možná jsem začal, ale jako, potom se samozřejmě to rozvíjelo více lidma než jenom mnou. No každopádně to téma Not Invented Here mě napadlo vlastně hned po tom, co jsme měli nějakou úvodní schůzku s Borisem a slyšel jsem termíny Bobril, Bobflux, Bobbil. Tak jsem si říkal, to trošku zavání Not Invented Here syndromem. A tak bych to spíš jako chtěl rozebrat, protože ono někdy, mimochodem to jsem až teprve, když jsem si dohledal materiály, tak jsem zjistil, že existuje taky termín, teď to bylo nedávno na Hacker News, Never Invented Here. A to je v podstatě jakoby opak toho Not Invented Here. A jako bylo to spojené v souvislosti s tou kauzou LeftPad, že jo, Node.js, kdy jakoby je v módě, nebo aspoň třeba v komunitě Node.js nebo JavaScript vývojářů, že se naopak jako vůbec nic nepíše, všechno se použije ideálně, ať to není tvoje odpovědnost to udržovat a rozvíjet a tak, takže to vlastně jenom všechno vezmeš a poslepuješ a vlastně jedem dál co nejrychleji, co to je. Což má taky svý negativa právě třeba, který trošku odhalila ta kauza LeftPad. No, že? To bylo. A jsme chtěli udělat tričko s LeftPadem. No, takže jsem si říkal, že bychom mohli jako rozebrat tyhle dva termíny, protože zdá se mi, že třeba aspoň v té jovské komunitě, kterou tak trošku znám, tak tam právě strašně hlasitě znělo ty negativa spojení s tím Not Invented Here. Že to už Dagi kdysi psal článek a Lukáš Křečan a na Open Spaceu, to byl myslím Radim Kubacký loni, který to prostě říkali, že prostě nepouštějte se do toho, protože to je jako králičí nora, jako vypálíte na tom plno času, který jinde, kdybyste ten čas stejný věnovali na vývoj pro zákazníky, pro něco jako, co se zaplatí, tak jako uděláte daleko, daleko líp. Jo. Na druhou stranu, nebo jako rozhodně těch negativ jako je tam plno, no. Ale ono to jako mě to bez toho nejde. No možná pojďme si říct, jaký negativa udalo. Já myslím, že taky hodně záleží na tom, co to je jako za produkt. Jo. Já třeba, když jsme dělali Flexibí, tak my jsme tam třeba použili jako Hibernate. Jo. A protože já se nechcem toho tolik vyvíjet sami. Ale ukázalo se, že to byla jako hrozně špatná jako cesta. A kdybychom některé ty věci okolo toho si jako napsali právě vlastně sami, tak by to bylo jako výrazně menší, výrazně méně problémů. Takže jako mně přijde, že někdy záleží na tom, jako jaký produkt děláme, pro jakou cílovou skupinu. A já bych řekl, že čím víc firmní software, tím méně se tomu dá jako vyhnout. Jo. A spíš je takový problém, když se potom ta firma jakoby na tom frameworku zabetonuje a prostě očekává, že bude jako žít 5-10 let. Jako. A pokud samozřejmě ten jeden produkt drží 10 let, tak je to jako nevadí, jo. Ale pokud prostě to pak chce dávat do dalších, tak to strašně sváže ruce, protože už to zastaralý, nikdo to nechce udržovat. Ale zase... Tak mluvíš o open sourceovém frameworku? Ne, interním. Když uděláš open source framework, který dáš někomu dál,
tak je to jako v pořádku. To prostě ten, ta, ten čas jakoby do toho je investovaný dobře. Samozřejmě, když to používá jenom jedna firma a je to open source, tak to jako zase není úplně jako toho. Ale prostě open source frameworky jsou v pořádku. Já mluvím o těch interních, který kromě toho, že to používám já, jsou k ničemu. Jako, jo. No, já bych ti tady docela jako oponoval. No. Protože třeba my máme takovýhle framework, který vlastně na něm už 12 let jakoby firma funguje. A protože to je pořád jako věc, kterou jako používáme na, na všechny ty věci, tak ona se furt jako rozvíjí, furt je to živá záležitost. Jo. A vlastně předtím byly frameworky, které jsme použili open sourceový, a ty jsou jako v téhle době všechny fakticky mrtvý. Jako jo. To znamená, my kdybychom jakoby na nich se usídlili, jakože tam byly nějaké jako limitace, kvůli kterým jsme nakonec jakoby od nich odešli, tak ale kdybychom se na nich usídlili, tak jsme prostě v problémech. Tak jsme minimálně třeba jednou nebo dvakrát museli udělat jako poměrně velký switch. A máš věci, jako že když děláš jednorázové projekty, tak jasný, tak prostě tak tyhle klienti ti dožijou na starém frameworku a tyhle prostě uděláš na novém open sourceovém frameworku, ale prostě ztratíš tam tu kontinuitu. Prostě uděláš tam čáru a tady začínáme jako budovat znovu. No to bylo není úplně špatně, ale vy máte jako produkt jeden, který jakoby dál udržujete, anebo to jsou různé produkty, které děláte jako na míru? No my to máme takový jakoby hybrid, my máme nějakou jako platformu, který je to základ, je redakční systém a teď jakoby e-commerce a z toho se pak dělají vlastně implementace pro zákazníky. Takže třeba, já nevím, 70% toho je jakoby v základu a 30% je customizace, nebo na tom postavíme to, co je specifický pro toho zákazníka. Já bych řekl, že prostě pokud ten produkt žije dlouho, tak ten framework úplně tolik nevadí a je možná naopak lepší ho dělat jako vlastní. Na druhou stranu, já si myslím, že ten framework by měl být co nejvíc lightweight, to znamená, neměl by dělat všechno, ale měl by používat jednotlivý jako knihovny a tak, aby se dali snadno vyměnit, jo? To znamená, aby jako přežil jakoby tu dobu nějaký evoluce. A když se to povede, tak je to jako v pohodě, jo? Ale když ten framework pak dělá úplně všechno, s tím, že se ušetří, tak právě na tom se prostě hrozně zabetonuje. Jako. No, já teda možná ještě, abych to trošku jako zarámoval, tak jakoby ty negativa, ty si myslím, jako jsou dobře vidět právě na těch článcích kluků, co jsem tady odkazoval, prostě je to drahý, jste na to sami, co se neuděláte, to tam nemáte, s dokumentací obvykle je problém u těch interních frameworků, ty chyby, že jo, máte tam prostě chyby, které si musíte sami vychytat, odladit, to s tím jakoby všecko souvisí. A vlastně opakem toho je právě ten termín never invented here, ten opak, který teda jsem relativně nedávno na to narazil. A docela zajímavý, že třeba zajímavý článek od Jella z Polskyho, to je vlastně ten byl ten člověk, co stojí za Stack Overflow, a ten už je z roku 2003, kde on tohle to úplně krásně rozebíral přesně z toho druhého gardu, že je naopak jakoby v některých případech je naopak jako dobře pustit se do těch věcí a do vývoje jako interního. Protože zákazník platí za přidanou hodnotu a když vlastně máš svůj core business, to základní, jako co tu firmu dělá jakoby firmou, tak tam je prostě dobrý mít základ, který máš plně pod kontrolou, protože ti to přináší flexibilitu, že jo. Právě to je ta věc, ze který jako hodně těžíme, že když prostě přijdeme za zákazníkem a on to má prostě trošku jinak, ty věci, tak je pro nás strašně jednoduchý to přizpůsobit, jo. Když to třeba často samozřejmě jakoby první impuls je podle mě hledat nějakou jakoby knihovnu, nějaké existující řešení, které můžeš jako vzít a použít. A teď je otázka, jaký tam máš velký fit, protože dost často jako najdeš knihovnu, která ti to tak plní prostě z 60-70%, ale něco tam chybí, co si musíš dopsat a něco se tam dělá jakoby ta knihovna dělá něco, co máš naopak jako proti srsti v tom svém použití, co musíš jako obcházet a tak dále. No a teď je otázka, jako jak dalece se ti vlastně vyplatí ve finále jakoby do týmhle knihovny jít a kolik si těch 60% funkcionality, kterou máš hotových, ti stojí za ten zbytek. Jako. Jo. Což je, jako vím třeba skvělá knihovna, kterou používáme, Spring Security, to je v podstatě v javovském světě takový standard na bezpečnost, ten už tam prostě máme léta, 10 let třeba, jo. Takže postupně s tím upgradeujeme a tak. Ale my už to máme obalený takovýma extenzema a teď ještě ono samozřejmě záleží, jak je ta knihovna udělaná. Jo? Pokud je to knihovna, kde je každá metoda final, každá klasa final, tak máš jako velký problémy si to tam jako přivohybat. Jako z hlediska autorů té knihovny je to super, protože to prostě se nerozbije, nepoužije to nikdo způsobem, kterým autor jakoby nezamýšlel, takže pro ně je jako dobrý. Ale pro konzumenta takový knihovny je to úplný peklo, protože se dostaneš do konců, kde pak jako člověk jako přistupuje k
reflexy a otevírání jako private filmu, no když je není nouze. Není lepší dělat jako klon? už jsem to prostě jako dělal, jo. Jo, když to bylo jako jednodušší, to, což se ti samozřejmě s nejbližším dalším upgradem může jako rozbít. To se rozbije. Jo, ale ne, že by jakoby ty naše extenze byly dělané, tam jsem naštěstí to bylo jako rozumně otevřený, ale máme tam jako plno navěšených těch věcí, které nám to umožňují přivohnout u tohohle zákazníka, tak u jiného jinak. Ale pak ta čitelnost toho celku, jo, je vlastně jádro, je ten základ, který je dobře zdokumentovaný a tak dále, a pak jsou tam tyhle ty nálepky, které tam prostě z objektivních důvodů potřebujeme, tak pro člověka, který tam do toho přijde, tak zase je tam takový trošku ztracený, jo. Protože některé věci se mu jako chovají trošku jinak, než třeba ta dokumentace jako uvádí. Takže ono má to jako pro i proti, no. No, my jsme, když jsme začínali úplně, vlastně tak jsme potřebovali vyvinout právě na ten tisk, takže tam jsme potřebovali prostě vektorografiku a fonty řešit a na to existují knihovny jako FreeType a tak, takže jsme použili třeba na práci s Unicodem, je od IBM, ICU knihovna. Takže jakoby existuje samozřejmě kolem knihoven, ale kolem toho si musíte postavit prostě ať už na tu práci s tou vektorografikou, nebo prostě na prostě kreslení obrázků, na čítání obrázků. Samozřejmě naše to použijete knihovny, jakoby libPNG a libJPEG a takové věci, ale celý to dohromady potřebujete dostat tak, abyste tam měli krásnou třeba detekci formátu toho obrázku. To už vám jakoby přímo nějaká knihovna, nebo rozhodně ne v té době, nezařídila. Takže jsme, a ještě navíc potom samozřejmě ten požadavek je to, aby to bylo hrozně rychlý. Takže se to člověk jako nějakým způsobem napíše a když už tohleto začne psát, tak potom zjistí, no tak abych to rozšířil, abych to využil, abych ideálně hledal chyby i další, tak my jsme vlastně to postavili na tom, že nejenom, že to postavíme na tom ten software, ale že si na tom uděláme i tu vlastně desktopovou knihovnu, něco jako QWT-čko. No a co to dneska, už v té době sice QWT-čko existovalo, ale my jsme to chtěli mít víc jakoby platformy nezávislý a že normálně běžíme jakoby desktop běžíme jak na Windowsech, tak na Macu. Vypadá to mimochodem úplně stejně, protože jediné, co do toho operačního systému potřebujeme, je prostě okno s bitmapou, do kterého si ještě nakreslíme. A tam potom je samozřejmě zajímavý řešit jako accessibility, aby to zase podporovalo ty věci. Práce hrozně. Takže je tam mimochodem ale nedávno udělal podobnou věc Flutter, že jo? No, pokud vím, funguje úplně stejně, má kanvas a všechno si kreslí sám. Akorát, že ten Google na to má trošku větší rozpočet. No, tak jako my jsme třeba teda ten desktopový framework prakticky psali v 5 letech 3 roky, jo, takže to nebylo nic malého úplně. To je drahý. Jo, takže no, těch vývojářů na tom, co jsme byli poradní potom jakoby hodně, takže jako nějakým způsobem se to použilo. Ale, a dneska se to furt používá. Když jsme byly možnosti i takové, jako že no, tak to klidně naportujeme v podstatě i na mobily, jo, protože prostě, no, vlastně, ale jako nejde tomu samozřejmě nedošlo, jo, ale taky bylo potom jednoduchý hrozně zase změnit třeba to témátko, aby to bylo vlastně nějakým způsobem konzistentní vzhled, prostě jo, nastupuje UX a grafici a chtěli mít prostě nějaký jednotný vzhled, tak zase nebyl problém prostě to, ty části těch paintů prostě přepsat tak, aby to prostě vyhovovalo těm jejich vzhledům, že jo. Pokud to všechno bylo postavené zase na komponentách klasicky, ale tam to ještě klasicky spíš jako a la právě QWT-čko nebo TurboVision, tak vlastně máte komponenty a tím nastavujete property a tím se rovnou měnějí. Není to tak, že byste to jako jednoduše měli stav a ten z toho stavu se dostal ten výstup. Tuhle vymoženost přivedl až prakticky React. Nebo jakoby tenhle ten přístup, tak dneska bychom rádi to měli takhle, ale zatím na to vyhovuje a samozřejmě už to nikdo jakoby nepřipíše jednoduše, protože už to prostě opravdu rozehrí ten software. Vlastně mám podobný příběh, my jsme si vlastně psali, no to je rok 2007, a vlastně jednoduchou knihovnu na evoluci databázového schématu. V podstatě update skripty, přesně tak, jo, kde vlastně máš jenom peče a podle toho vlastně s aplikací ti vždycky přistane, že tato aplikace potřebuje verzi databázového schématu prostě 3.7, tak ona si najde vlastně, jaký aktuálně to schéma je stavěno. To je flexibilní taky tohle, taky psali tam. No, protože rok 2007 dohledával jsem si, teď už je třeba Liquibase nebo těch řešení je víc, no, ale
v té době, kdy my jsme to psali, nebylo. Jako Liquid Base má vlastně stejný rok, kdy my jsme to vlastně měli hotový. A zase ta první implementace byla záležitost za 3 dny, jako ani ne, jako napsáno. To je lehký, jako a to. Posunulo... To bych úplně neřekl, že je framework, no. To je taková jako utilitka. No ale postupem, jako postupem času... Utilitky se dají nahradit, protože je ten framework, který je pak zakořeněný všude, no. Úplně se nahradit nejde. No jenže tahle utilitka je zakořeněná všude a v podstatě už jako neodendáme, jo. A taky už pak jsme na ní pracovali, jo, protože jsme říkali, no tak ještě přiděláme, zase když děláš vývoj, že jo, a tak se při tom patchi dost často jako spleteš, uděláš tam jakoby chybu. No jenomže teď vlastně, když ten patch máš jako 50-řádkové, chyba je vyprostřed, tak teď potřebuješ vlastně navázat tam, kde si přestal, jo, takže aby si to umělo poznat tyhle jako změny. Takže ono nakonec to trošku jako nabopnalo, ale relativně to byly jako v malý jednotky jako člověko týdnů a je to věc, která je prostě hotová. A zase teď člověk stojí před tím rozhodnutím, dobře, jsou jiný produkty, který by se udržoval někdo za nás externě, ale už nám to prorostlo, dělá nám to jako to, co potřebujeme. My vlastně od toho moc nic nechcem. Liquidbase umí XML, umí prostě X databází a tak dále. A to jsou všechny jako featurey, které jako pro nás moc velkou hodnotu nemají, protože my máme nějakou jako stabilní sadu databází. Ty featurey, které jsme potřebovali, jsme si za tu dobu dodělali, že jo? Takže jako to je potom otázka. Myslím si, že takovýhle jako knihoven taky vzniklo v různých firmách jako hodně, jo? A jsou to v podstatě teď už jako invented here, teď už když přijde jako nový člověk do firmy, tak se mu musí vysvětlit, proč tady máte tuhle knihovnu, když existuje na trhu to a to a to. No víš. Ano, před 10 lety neexistovala. No, je to tak. Ale už je to jakoby, některý to můžou brát jakoby špatně, že jo? Já to vždycky řeším tak, že tu firmu prodám a založím si novou a mám nový stack. Začínáš s čistým štítem. A taky no, jako my používáme GraphQL a Relay, a to už taky není úplně nejnovější ty věci, co tam jsou. A Dativery máme nějaký jako framework, kde jsme se snažili jenom pospojovat některé ty jako věci, co tam používáme. Hlavně třeba metadata, jo? Protože my vlastně děláme jako firmní software, takže máme metadata, tak okolo toho máme nějaké jako typy, který něco se z nich generuje, dělá to třeba jako UI, dělá to validace a takovéhle věci, aby to bylo na serveru na klientovi stejný, no? Ale snažíme se to držet jako co nejmíň. Jo? Já si myslím, že prostě je vždycky důležité, aby se na to starali jako kvalitně lidi, aby to jako dávali do toho, aby to dělalo co nejmíň kódu, aby to bylo prostě malý, jako? Protože pak když to fakt přeroste. Já jsem slyšel, jak jsem zmínil v druhém díle ten Unicorn, že oni prostě tam ty frameworky mají obrovský, protože dělají spoustu velkých množství aplikací a ty dělají to v těch frameworkcích, co mají, až to prostě potom se dostává do takových jako úplně obrovských oblastí a to taky není správný. Mně někdy prostě přijde, že je lepší některé ty věci radši napsat 3x, než mít jeden jako mega framework, kterým se to udržuje. Že je prostě ta, že není důležitý jakoby šetřit mendeje tolik, jako spíš umožnit neblokovat ten vývoj prostě. Když potom mám framework, který musí vyvíjet jeden vývojář, protože ho nikdo není, je tak složitý, že ho nikdo nemůže, tak on vlastně potom blokuje celý ten projekt. Jo. A někdy je lepší, já mám jako někdy radši copy-paste, protože prostě jako musí tím do určitý míry, nesmí se to jako přehnat. A radši to tam mít některé ty věci jako v několikrát, ale pak to jde rychlejc. Jako. Musí se správně namířit ta hranice. Jo. No jasně, no. Jem, že když vezmeš nějaký biznesový hledisko, to je třeba to, co jakoby se mně nelíbí jako na tom současném JavaScriptu, že prostě tam jako jsou borci, kteří by jako nejradši co roka půl všechno zahodili a začali psát znova, ale, to je, ale jako ale... když nad tím jakoby se forkne jakoby 3 důležitý zákazníci pro tu firmu, tak pak stojíš před rozhodnutím, že buď to uděláš pak přepis na to, co zrovna teď letí, na svý náklady, ale to jako ta firma moc dlouho jako nevydrží, anebo zákazníkům řekneš, no už vám to jako nebudem supportovat, tak buď to teda si sami zaplatíte u nás jako novou implementaci, jako rewrite, jo, no a nebo prostě dožijete s tím, jak tak to maximálně nějaký bug fixing, a to ti úplně jakoby ty vztahy se zákazníkem jako nevylepšuje. Tak oni se dělají jako tohle, to třeba už máš e-shop implementovaný a chceš jako po 2 letech inovovat, tak ti nanutí to reimplementovat, jo. Ale takhle, já si myslím, že to, co říkáš, jako je pravda, ale závisí to na tom, v jakým životním cyklu je ten jazyk, který používáš. Jo? A prostě JavaScript dneska by se měl porovnávat s Javou roku 2004. Prostě kdy vylítával jeden framework za druhým a prostě to bylo takhle. Jo? A to samozřejmě s tu dlouhodobou stabilitu, dlouhodobou spolehlivost je prostě problematický. No a pokud dneska člověk dělá prostě jako JavaScriptový framework, který má fungovat, nebo jako JavaScriptovou aplikaci, která má fungovat 20 let,
tak je prostě některé věci lepší si napsat sám, než používat ty framework, ty knihovny, o kterých víme si jistotou, že budou opuštěný, protože za 20 let prostě nebudou existovat. A u té Javy už je tohle prostě jako zatuhnutý, jo. Když to ten JavaScript je prostě ještě moc živej. Jo. A zase, ale když to jako řeknu reálně, dnešní rozvoj programátorského světa je v tom světě JavaScriptu. Java už je prostě zatuhlá a tam už žádný rozvoj pořádný není, tam už je všechno prostě hotový, jo. Jako tam málo, jakoby reálně vzniká málo věcí. No, jsou docela zajímavé novinky. No to jo, ale jakoby proti světu JavaScriptu. No jasně, ten je to. Ale zase, ale pro firemní svět je to špatně, jako, no, to, tak je prostě. Takže je to jako risk a člověk prostě ví, že když nasadí něco, že to prostě nemusí fungovat a pak je lepší buď jako použít uprocáru, že si to můžu vyvíjet sám, jakoby rozvinovat dál, anebo prostě to radši napsat sám, jako. A to dneska prostě u toho JavaScriptu, už se taky trochu uklidňuje, jako, že, ale my třeba, když jsme začínali s tím relejem, tak to prostě nefungovalo, jako prostě nebylo to kompatibilní s reaktorou, které jsme prostě bojovali s tím, jako. A teď se nám to nechce upgradenout. Jasně, no. Jo, to potom existují rozhodně firmy, které zůstávají třeba na TypeScriptu prostě 2-3, protože si nemůžu dovolit upgradenout, protože mi to rozbilo zůsta chyba. Nemají ten čas na to, to opravovat. Naštěstí u nás to se zatím daří, takže furt máme relativně aktuální verzi TypeScriptu, takže prostě ten čas si najdeme na to jakoby udržovat se na té nejvyšší verzi, ale když se vyvíjí takhle zakázkový software, tak věřím, že to je velký problém, no, pro ty firmy. Takhle tím, že dokážeme do toho investovat, prostě vyvíjíme software, prostě, který není zakázkový, prostě snažíme se prodat co nejvíce svých firmám zároveň, tak rozhodně se vyplatí investovat do toho času tak, aby to bylo udržitelné dlouhou dobu, protože prostě počítáme s tím, že to ještě dlouhou dobu existovat bude. Hmm. Takže tam potom ten automated hear syndrom najednou dostává jiný grády typu aha, tak vlastně se můžeme sjednotit všechny vývojáře na nějakým takovýmhle frameworku a potom ten jejich výstup vypadá prostě stejně, což je prostě chcený, jakoby ten user. To bude asi určitě taky velký argument v tom unicornu, že? Protože tam, pokud vím, tam jako dost se pracuje i s juniorama, nebo prostě s lidmi, který tam dlouho nevydržej, pak opravdu chceš mít to tímhle s tím jednotným způsobem jako dělaný, jo? Že to je možná trošku i filozofie. Tím teda určitě, no. Trošku je tady jako, jak bych to řekl, ne špiníme, ale mluvíme o nich bez nich, tak oni tam by bylo možná dobrý někde si někoho pozvat, no, si kornu, aby jsme dali příležitost, ale jako ten argument tam určitě jako validní je. Jo? Další věc je třeba bezpečnost, jo? Protože hlavně třeba i v tom jakoby, JavaScriptu, tam ty transitivní dependence, tam prostě od určitý úrovně už jako nemáš jako šanci dohlídnout, co se ti tam vlastně s čím zavleče. Teď už teda samozřejmě jsou zajímavý projekty, které to sledují za tebe, i ty jako bezpečnostní vulnerability. Vlastně už to no. Snaží se to. No a samozřejmě jako nic není jako 100%, že zero day budou prostě všude, čím z toho tam je, tak tím víc tam bude z těch problémů. A ty se to dozvíš, až už to někdo objevil a to jo. A třeba u extension do Bruce, do pluginu, že jo, tak tam, a já si myslím, že to klidně jako může fungovat i pak jako v Node.js nebo v JavaScript ekosystému jakoby aplikačním, nejenom jakoby ty rozšíření do Bruce, je, že prostě vznikne nějaký jako oblíbený rozšíření, třeba web developer tools, že jo, pak ten vývojář jeden sám chudák, nic toho nemá, už ho to nebaví vyvíjet. A někdo mu nabídne jako docela dobrou částku na to, když mu prodá plugin, že jo, a přístup k tomu repozitory. No. A pak se to dostane do rukou někoho, kdo tam takhle přidá si něco, co už jako tak úplně OK není. A prostě než to ta komunita zjistí, že to se jako nějakou dobu fakt nemusí vůbec zjistit, že tam k něčemu takovýhlemu došlo, ty lidi se neznají, tak prostě si člověk jako tam zatáhne věci. A jako vlastně ten JavaScript, to je jako poměrně jako nebezpečná záležitost, vezmi si, že teď jako dokážeš že jo, brát hesla, nazvat karty, všechno. Prostě tam by stačila fakt jedna maličká věc, která bude jenom odezírat a jsem tam jako... Ono může být i jako 100-bajtová, takže si toho člověk nevšimne v tom kódu. Přesně tak. Ale jako tohle hrozí i v mainu. Třeba, ale, no, ale ne, takhle, není to tak velkým rozsahu jako to NPM. To NPM je to fakt hodně. Jako. No. A já vím, že i případy byly, kdy se tohle fakt náležitě stalo. Jako, že se to tam prostě dostalo. Jako. A teď nemyslím jenom ten left pad slavný. Já samozřejmě jakoby tohle téma nastolený nechci jako rozhodně znevažovat, jakoby, že not invented here je špatně. Ale zároveň si myslím, že jakoby to má obrovskou převahu, že se hlavně mluví o tom, je, ty něco píšeš, ty jo, not invented here syndrom a už je to prostě, už se zaškatulkovaný a je to špatně. Jo. A nikdo neříká to B, jako jo, nebo je,
málo je to slyšet, že vlastně ono je to někdy docela jako dobrý nápad, jako nad tím přemýšlet a třeba, když je to drobná věc, tak prostě nebrat cizí a napsat si to sám, jako jo. I když by to mělo být třeba znovu vynalíst kolo. A když to je prostě záležitost jednoho dne a nebudeš si tím zavlíkat další dependenci, tak to podle mýho jako je docela dobrý argument. Ono i potom třeba může být menší kód. Já mám třeba kolegu, který si myslí, že by se všechno mělo psát interně. Jako. Já si to úplně nemyslím, ale samozřejmě potom, když se kvůli nějaké věci do toho projektu přidá prostě několika set kilobajtový projekt, což třeba jako na straně serveru nevadí, že jo? Ale když si to potom cpe do browseru, tak samozřejmě, když mi ten bundle prostě vyroste o 100 kilo, tak to tomu klienta prostě zpomalí, jako, ale nepříjemně mu tu práci. Jo? Takže se to hodně dělat, jako, hodně to zvažovat a záleží na tom projektu, co dělám. No. To frontendu je to obzvlášť vidět, tohleto, ale zase taky ty frameworky jsou potom větší a je potřeba do toho investovat relativně dost času. Když tak vezme, tak mobil nebo React, prostě to už existuje relativně dlouhou dobu, řádově prostě 5 let, že jo, my skoro se to oslavili. A vyvíjí to tam relativně hodně lidí, jo, nebo oni říkají, že ne moc, ale je to řádově 5 lidí. Teď můžu o Reactu. O kdo vyvíjím já, ale... ale takový se tam přispívá samozřejmě nějaký ostatní lidi, ale samozřejmě ten množství lidí, jakoby, co si můžu dovolit, firmy velikosti Facebook, jako to tam ještě nejsme. A bylo by možná zajímavý nastudovat si, kdy, od jaké velikosti firmy už se to vyplatí. Že? Třeba Google, ten si vyvíjí těch frameworků paralelně, vlastně teďkon 3, že? Ještě Polymer. Třeba měl, taky. Tak, já bych nepočítal ty open source. Jako. Já si myslím, že to není od velikosti firmy, že to je od kombinace typu projektu, to znamená, jak moc firemní software to je, současně jak moc se očekává jeho životnost a současně jak ta firma je jako velká, a to takové jako parametry a... Ale já bych řekl, že MIPD framework musí mít skoro každý. Jenom je otázka, jak moc má být velký, jak moc má ty věci řešit, jak moc do něj plaguju. Já mám rád frameworky, kde se dá prostě ta věc vyměnit snadno a není to úplně závislost. Máš věci, na kterých prostě si ti vznikne obrovská závislost. Třeba u nás je to Spring. Prostě ten by byl jako v podstatě nemožný nahradit, protože na tom jsme jako to postavili. Jo. Samozřejmě takový vedlejší věci, jako já nevím, nějaká knihovna na PDF a tak dále, tak pořád jsou tři, tak tohle relativně snadno vezmeš a vyměníš. Jo. Když třeba taky jako další ten aspekt jakoby těch externích knihoven je, že opravdu nemáš kontrolu. A za ty leta stalo se nám prostě, že změnili licenci a najednou jako jsme to nemohli jako používat, tu určitý verze, to třeba iText. Jo. Takže my teď jako máme, historicky jsme zamražený na nějaký verzi, která byla poslední ještě pod tou jako dobrou licencí a jako dál jakoby nemůžeme. Nebo třeba, to jsme taky hodně řešili, mailing, že jo. Tak standardně, že z aplikace posíláš transakční maily a my řešíme i jakoby newslettery nebo direct mailing. Takže vždycky prostě byl jako hlasitý názor, tohle je složitý dělat, pojďme to dělat někoho jiného. Takže jsme prostě vyzkoušeli x jakoby řešení, který to dělali za nás. Pak jsme to chtěli mít jako integrovaný. Jsme říkali super Mandrill od MailChimpu. Že? To přesně nám jako vyhovovalo. Ve chvíli, kdy jsme dopsali integraci, prostě taky záležitost asi týdne, možná dvou, takže to ještě je relativně jako v pohodě na zahození. No, tak změnili podmínky a už to vlastně nemohl použít Mandrill jako samostatnou službu, tak jak jsme to chtěli my, ale musel mít prostě MailChimpový účet, MailChimpový placení a vlastně tohle bylo jenom jakoby už jako minoritní součást toho. Prostě úplně to změnilo jako cenové podmínky a najednou jakoby ze situace, kdy to bylo jakoby rozumný pro naše klienty, tak se to dostalo do sféry, kdy to jako přestalo být jako úplně rozumný, protože tam už se jako počítali, že už to bylo na kontakty, myslím, jo. No prostě jako Měli jsme taky úplně stejný případ v podstatě. No. Jo, možná jsme měli půl roku, než jsme je museli se zahodit. Ale tam u těch mailovacích služeb jsou obzvlášť problémy typu té doručitelnosti, kdy tu doručitelnost má každá ta služba jiná podle toho, jaký oni seženou ty zákazníky a jak my seženou zákazníky, kterým tam posílám o spamu, tak prostě ta jejich kreditibilita jde dolů. A tím pádem vy ani si možná už pospoužit nechcete, obzvlášť potom, pokud si chcete posílat výpisy z účtu, že? No. Ale oni to nějak řeší, no. To jsme měli s tím Lukášem. To se nám taky mimochodem taky, myslím, stalo na, a to byl MailChimp, no, že se nám prostě přestalo doručovat a bohužel jsme jako trefili zrovna nějakou IPinu, kde někdo valil spam a Seznam to zaříct, že jo. Já vím, že Seznam pro nás jako je klíčový, protože tam je prostě nejvíc jako schránek v Čechách.
Takže taky jo. Takže my teď aktuálně jedeme vlastně na vlastním i tyhle ty direct maily a každý klient to má v podstatě sám, takže tam jako moc, pokud si sviní, tak si sviní svoji IPinu, ale jako s doručitelností problémy jako nemáme, jo. Tím, jak je to jako relativně malý. To řešíte i... No, samozřejmě nemáme pokročilý feature a tak, ale zjišťujeme, že vlastně ona jako 80-90% zákazníků jim stačí to, co ten základ. No a těch 10% hod jde jakoby na něco, co je jako vymakanější. Takže vlastně jsme si vyvinuli kolo na tyhle ty jako účely, ale zase mělo to ekonomický smysl. Jo? Říkal Lukáš přece kdysi, že to má smysl řešit až o 10 000 mailů měsíčně vejš. Že když mám míň, tak vlastně na ty limity nenarazím. Takže pokud, a většina klientů má míň než 10 000 mailů měsíčně. Jako, takže tam ten problém většinou nebývá. No. Jo, my posíláme už 150 milionů mailů, jakoby trošku, jako hodně relativně, takže už je to v nějakých jiných rozsazích a máme vlastní IP adresy taky, jakoby samozřejmě pořízený a někteří zákazníci mají pro sebe jenom, aby se nedlukovali s těma ostatníma, takže je to takhle, ale samozřejmě ta doručovatelnost třeba je problém a musí se to řešit. Jako. To. Ale když se vrátíme zpět k těm knihovnám nebo tak na začátku je to vždycky, projde se veškerý prostě internet a hledá se prostě nějaká prostě fakt konkurence nebo co by se dalo použít, ale potom se najdou nějaký kandidáti, že jo, a teď se člověk do nich teda podívá, jak se teda vyvíjí, jak často, prostě jak jsou udržovaný a jakou mají komunitu a potom už se začne podívat člověk dovnitř a vidí ty, no tak tadyhle vlastně tohle tam úplně by nemuselo vyhovovat, záleží na tom člověk, jak je moc perfekcionista a tak. takže tam vidí prostě nějaký problém a říká si, no tak možná, že to bude jednodušší, jo, že si to chvilku vyvíjet, ale potom, co znamená, že se člověk upíše na dlouhou dobu, třeba jako já třeba s Bobrylem, kdy ho vyvíjím už dalekně dost dlouhou dobu a ještě budu muset dost dlouhou dobu ho vyvíjet, protože je to špatný jako se zabetonovat tam v těch featurech, které to dneska jsou, protože prostě ta konkurence v úzkách nespí. Jo. Dneska to vypadá, když se to vezme, že ten React už je nějaké to lokální maximum, ale je možný, že zase další frameworky zase přijdou a budou nějaký lepší. A jsou, jakoby, vyřinožujou se, jo? Záleží na tom, jak moc se chytějí, ale reaktor rozhodně nemá jasný. Jo? Až to jakoby, vypadá, zvlášť třeba v Čechách nebo třeba u nás, že třeba Bobryl je hodně postavený na tom reaktoru nebo na podobných principech, tak a navíc jsme měli ty špatné zkušenosti s tím Angularem, tak ten React třeba interně ve firmě by vyhrál. Prostě kdybychom měli Bobryl, tak by rozhodně většina vývojářů by naprosto šla po Reactu. Takže vypadá to tak, že ten React dneska už vyhrál, ale uvidíme. No. Zase teď tam dodělali ty hooky, aby se zmodernizovali, aby šli dál. A někdy to může být, pro některé lidi to může brát, jako, že to jsou změny pro změny. Takže potom ta komunita se u nich může odvrátit, protože prostě se to začne vyvíjet směrem, který ty uživatelé možná nemusí chtít. Takže to je taky potom jako ta výhoda toho vnitřního frameworku, kdy je to řízený těma uživatelema, který to je určený přímo na ten use case té firmy a není potřeba řešit problémy, které vlastně má Facebook, jo. Nebo, ale zase u vás je to takový, že když odejdeš ty, tak budete v hajzlu. No to je ta důležitá nevýhoda. No to je právě jako, protože prostě celý Bobryl, celá ten rozvoj je možný jako díky tobě, jo. A nikdo jiný nebude schopný tolik, takže ve chvíli, ty odejdeš, tak do 4 let to budou muset opustit. No určitě. Protože, a nebo zakonzervovat stav prostě, to znamená přepnout tu firmu do už jiný jako fáze, kdy už přistává. Jako. No ne, tak jakoby vždycky se dá s novými projektama začínat na nějakým jiným frameworku. Teď je otázka, pokud bys to postavil čistě jakoby na externích řešeních, ale prostě to tvoje řešení, který jako rozvíjíš jako velká firma, což Quadient určitě je, tak ono ti prostě naroste do nějaké velikosti. A ono bude jako složitý z principu, protože prostě složitý být musí, jako bude toho řešit hodně. Tak teď je otázka, jak velká
jakoby ten nový člověk by byl v tom ztracený, byť by tam byly třeba ty open sourceové knihovny jakoby tak jako tak, jako jo. Tam je otázka, jak silný ten argument je, ale rozhodně Buzz Factor jako je velký argument, proč jako si dávat bacha na invented here, no. A zároveň ovšem jakoby je to taky argument pro to rozumně v rámci té firmy propagovat a mít, my máme třeba frontend architekty, jakoby nějakou skupinu, která vysloveně se tím jakoby zabývá jakoby víc a raději zase těm ostatním, aby to znají, znají to nějakým způsobem taky, takže jako není to úplně, že by to skončilo, ale ještě prostě jsi si udělal svoji pozici nepostradatelné. To je vždycky dobrý, když se to povede ve firmě udělat svoji pozici nepostradatelné. Ještě bych chtěl vytáhnout jeden jako zajímavý aspekt, který se mně zdá, že ono to s tím Not Invented Here jako souvisí jako okrajově. A to je takový jako pocit, že externí knihovna vyřeší jako můj problém. Takový ten, to hledání té stříbrné kulky. Přidat tam 4-megovou knihovnu, abych naformátoval datum. Ano. No, u nás jako se řešilo, máme pomalý košík prostě, když nám přijde jako plno lidí objednat si maraton, jakože tam je to vždycky takový ten píkový, no, tam, kde začíná nová sezóna, tak nám to prostě jako košík nezvládá. No, tak jako intuitivní rozhodnutí bylo, no tak tam použijeme NoSQL databázi, že jo. A takhle jako naštěstí jsme to ještě skrotili, sice jako vznikla verze z MongoDB, nějaký věci to vyřešilo, jiný problémy to přineslo, ale jako pokud člověk postupuje tímhle s tím stylem, tak taky jako může skončit, takže bude mít tu architekturu tak košatou a bude tam mít použitých takových x věcí, že prostě to bude jako šílená chobotnice, jo. A jakože takový firmy známe, jo, kde je to prostě spojen, jako je použitých takových jako věcí, takových koleček, že říkám, no jako jak vy si nad tímhle s tím hoši udržíte přehled, to vám jako závidím, jo. Je to podle mého to částečně s tímhle s tím taky jako souvisí. Takže zbytečně, možná někdy zbytečně si tam člověk jako zavede nový architektonický prvek, který jako možná vyřeší jeden problém, další tři přinese a hlavně, jakmile jsou v něčem data, tak s tím se už žije většinou jako daleko díl, než s nějakou knihovnou. Tam, když máte právě s tím existujícím frameworkem nějakým, nebo databází, když je zálohování a takové věci, tak najednou ten operační jakoby overhead, který ty lidi v obsech musí řešit, najednou vzrůstá, že jo? Takže najednou se musí zálohovat nejenom jedna databáze, ale dvě databáze a třeba dneska ještě jako v tom cloudovém světě už jako není takový problém mít víc druhů databází. My máme asi tři databáze, máme jako, používáme DynamoDB, což je ta NoSQL, používáme relační databázi, protože tam máme nějaký relační data, používáme S3, kam zase ukládáme jiný data, a vlastně tak používáme Elasticsearch, zase nějaký data. A v tom cloudu, že tam tu zprávu a zálohování ti řeší provider. V tom cloudovém prostředí to není úplně takový problém a naopak ty různý typy databází jsou jako naopak vhodný. Jo. V tom cloudovém prostředí, samozřejmě když to instaluji někde, tak ta práce s tím je jakoby složitá. Jo. Ale u toho cloudového, kde mám vlastně jednu instalaci, tam já si naopak myslím, že to je vhodný dneska to kombinovat. Ale nesmí to člověk jako přehnat, jo. Takže no, my třeba musíš máme vidět do těch výhod a nevýhod těch. No, musí se to rozhodovat. Jako, prostě i s tou relační databází člověk jako i po 10 letech přichází na nějaký nuance, jak se to chová v nějakých jako případech. To samý ten Elasticsearch, prostě jak má, a když tam máš velký data, tak potom jako to taky může být zajímavý, když tě jako crashují ty nody a tak. Tak jako něco tě asi pořeší, ale některé problémy se jako musíš vyřešit ty sám. Takže to know-how tam prostě mít musíš. Já jsem včera byl v Plzni, byla akce o cloudových řešeních, byl tam jeden kluk z Izraele, který měl přednášku a ten tam právě vyprávěl o jako, že on hodně jsem jako oblíbený Lambda a podobné věci a on tam hodně vyprávěl o tom, jako používat správný tool na správnou věc a dával tam jako nějaký fuck up jako situace, že teď třeba nešlím nějakou jako zmínit třeba typicky u DynamoDB je databáze, kde můžu udát záznamu nastavit expiraci. Jo, to má, a on po té době zmizí. A oni tím chtěli implementovat scheduler, že vloží záznam a řeknou, že má ve 12.00 zmizet a na to udělají hook, který spustí lambdu. Jo. Jenomže tak, že to udělali, jenomže si nepřečetli, že ten záznam může zmizet až do 8.40 hodin po tom timeu. Jako. Takže jim to přestalo fungovat. A takhle jako tam dával několik jako těch věcí, že je prostě u toho toolu potřeba rozumět tomu, co se tam stane. Jako. Protože pak může snadno člověk se jako střelit do nohy. Ještě by mě zajímalo, možná už si povídáme před sebou dlouho, tak bych už to taky zase směřoval k závěru. A
Jaký máte jako rozhodovací procesy pro to, jestli použít tu či onu externí knihovnu, nebo si to napsat jakoby sám, in-house? To by mě zajímalo, jako, že to má nějaký cache. Jasně, určitě. Takhle, ty rozhodovací procesy v tomto případě jsou na architektech prakticky. Takže já jsem teda shodou okolností taky jeden z ní, takže jakoby mám nějaký do toho nějaký slovo, ale potom je to o tom, že se to nějak probere třeba s více lidmi, který už mají nějaké zkušenosti a nějaký to rozhodnutí padne. Ale většinou... No co zkoumáte? Naprosto většina ale věcí je třeba prostě licence toho, jaký to má vývoj, jestli to ještě furt je živý, ta knihovna, jak moc, který třeba ty u toho PTčka, jaký podporuje platformy a jak moc je to složitý, ten multiplatformní vývoj. Tam některé ty podmínky jsou takový specifický pro nás, ale určitě spousta je o tom, že poměr velikosti toho kódu k tomu, jako, kolik nás to vlastně stává vyvinout nás. No. To asi takový ten nejzákladnější, to, kolik se vlastně tím ušetří. U nás je klíčový třeba to, jak moc ta knihovna je jako úspěšná. To, jo, když je to něco, co se používá hodně, třeba jako rád, tak tam ta šance to použít je poměrně velká. Když a není to potom taky záležitost toho, že jako trošku spadneš jako do módního vlivu? Jako teď všichni dělají microservices, pojďme dělat microservices. Všichni jsme ovlivněni těma módníma vlivama, stejně jako vy jste používali Spring, protože byl v té době módní. On byl ještě i dobrý teda. No, ano, ale prostě módní byl, jo. Takže jako tam určitě vliv má, prostě, že vývojaři chtějí dělat na moderních technologiích, takže prostě to tak je. A pokud jsi dobrý vývojař, tak musíš používat určitý míry ty módní technologie, protože jinak je nenalákáš, prostě na něco, co je 30 let starý, ne. A teď nevím, co jsem říkal, ale... Zvažování, kdy... Jo, takže to, jak moc je to jak moc je to oblíbený, protože prostě nějaká knihovna, která má 1000 downloadů, je jako většinou na tom špatně, když má prostě 1 000 000 downloadů. To je jako klíčový, pak samozřejmě jsou takový ty vyřazovací podmínky, jako má to správnou licenci, vůbec to řeší, a pak samozřejmě to, jako jestli nepotřebuji něco malého a kvůli tomu tam dám prostě několik mega, a pak samozřejmě jsou ty o tom, jako jak moc to je pro nás jako nezbytný a podobně. Má třeba typicky vložit nějakou knihovnu, která je malá, není problém. Jo? Jakmile je to, jako by to už přesahuje do frameworku, tak už o tom hodně uvažujeme a spíš se to tam možná ani nedáme, já nevím. Hmm. Dokumentace je důležitá. Hmm. Počty security issues. Určitě no, první záležitost. To zvlášť u nás taky. No. Máme hledání vlastně v rámci naší dependencí automatické hledání ve všech různých jako databázích právě těch security issue, protože bohužel ty zákazníci to pouští taky. No, u té Javy je to právě zrovna dost problém, protože tam je to tím, že to je jako poměrně hodně rozšířený a spousta těch knihoven je hodně rozšířená, tak taky je nalezený spousta security problémů, takže se to musí rádně updateovat často. To třeba u toho dotnetu takový problém velký není, aspoň zatím. U JavaScriptu je to ještě větší než ty Javy. U JavaScriptu tam je to vyšší, ale tím, že to používáme jakoby na frontendu, tak tam vlastně pokud na frontendu většinou je nějaký XS útoky a takovéhle věci, ale to třeba právě React a vůbec ty všechny frameworky tak nějak řeší automaticky, že vlastně tam, že když chcete udělat, aby tam ten útok jakoby šel udělat, tak se musíte hodně snažit, jo, že to není prostě ten default. Tak jo. Tak já si myslím, že už jsme to vyčerpali a já trošku jako cítím, že nás možná celý Twitter sežere, až to bude vydané. Já myslím, že ne, že ta míra je prostě vždycky a každej, všichni jako říkají not invented here, jako nemá se to vymýšlet, ale všichni tam nějaký věci má, jako, takže jako... Nikdo se tomu nevyhne. Jako. Není to dogma a je vždycky potřeba použít hlavu. Jsou situace, kdy se to vyplatí, to skutečně inventnout here. No já bych řekl, že každý má něco. Jako, že je dobrý to omezovat, ale každý má něco. Tak jo. Tak díky za názory, za rozhovor a zase příště. Jo, ahoj.